Dnešní rozhovor začnu netradičně. Pastor, když jsem poprvé šel kolem tohodle krásného díla, tak jsem si říkal, že to je jako dost netradiční reklama na italskou restauraci. Jo, že teda jako dobrý, mají tam těstoviny, to jsem pochopil. Hele, je to tvoje největší věc za tím, co jsi udělal? No vlastně v podstatě jo, jako solová jo, jinak podobně velký zí už jsem dělal, ale tohle jako solový projekt je to moje největší věc. Jak se k tomu dostaneš? Protože počítám, že to nebylo jako v začátcích, že jsi to prostě posprejoval. Ne, hodně obtížně. Je to jako konglomerát spolupráce se všema možnýma jako subjektama od mýho galeristy z lidí, kteří tomu pomáhali úplně na začátku, až třeba i po městskou část, která jako nakonec tu plochu poskytla, i když za takových docela jako zvláštních podmínek, ale nakonec hlas lidu převážil, takže to tady zůstalo, jinak už by to tady dávno nebylo. Jo, povídej, jestli můžeš teda. Byla vlastně, ne, naopak, ale právě, že město se bálo, jo, bálo se reakce lidí a jako já to chápu, prostě jsou zodpovědní za ten majetek a mohli se dočkat z nějakých stížností, dočkali se pozitivních reakcí, takže vlastně původní nějaká smlouva, která byla jenom na dobu určitou, se prodloužila a v současnosti to tady může být jako do nekonečna v podstatě, dokud nepřijde někdo s jiným nápadem nebo s reklamou. Nebo s nějakou ohromnou reklamou, což je reálný. Tvůj příběh je hrozně zajímavý, ty jsi vlastně od street artu přešel do galerii, povídej, jak jsi začínal a kdy se to zlomilo, jestli se to někdy zlomilo. No jasně, tak vlastně začínal jsem v roce 94 jako čistokrevným graffiti živelným, v podstatě občas, jako říkám, rekreačně dělám doteď, je to taková věc, která mě furt jako drží trošku, dělám to 20 let, ale zhruba okolo roku 2000 začal vlastně ve světě rozšiřovat fenomén, který mu dneska říkáme jakoby street art. V podstatě to jsou trošku používá jiné techniky, využívá trošku jiný stylizace na té ulici. Nejsou to jenom tagy a chromy a tak, jak to známe, ale už to začíná být takový, jak bych řekl, společensky akceptovatelnější nebo víc uchopitelnější věci. A vlastně tam se to začalo lámat, protože z toho automaticky vycházel vlastně nějaký můj pocit vnitřní a potřeba se prezentovat svou tvorbu i v galerii. Takže v roce 2003 jsem vlastně udělal první výstavu a od té doby vlastně vystavu v galeriích už pravidelně. Mm-hmm. Ty jsi měl poměrně nedávno výstavu Man on Fire. Doplnil jsi to takovou dost explicitní fotkou. Jak to probíhalo? No vlastně přišel můj kamarád Tomáš Třeštík, fotograf s nápadem udělat vlastně, nebo takhle, já s ním spolupracuju na většině svých projektů a on přišel s nápadem udělat té výstavě opravdu natvrdo, prostě jasně normálně vzít ten název a prostě ho normálně udělat, jako žádný skrytý významy, žádný prostě, žádný intelektuální suvky ani fóry, prostě normálně přišel a říká, hele, tě zase zapálíme. A v tu chvíli mi to přišlo jako dobrý nápad a vlastně jak jsem byl v metalu jakoby s tou výstavou a byl jsem hrozně vytížený a neměl jsem čas o těch věcech pořádně přemýšlet, jak jsem to prostě odkejval a jel jsem dál další věci. A pak na to došlo, samotný to focení a vlastně nějaký natáčím, že jsme tomu dělali i nějaký krátký video. Tak tam mi to docházelo až postupně a vlastně začal jsem se bát asi na třetí take, když mě polili teda jako fakt benzínem, tak v tu chvíli mi trošku došlo, že to není zase taková sranda. No. Hele, šel jsi z kůží na trh rozhodně. Šel jsem z kůží na trh, jako ono to bylo v podstatě bezpečný, mělo to nějaký jištění, samozřejmě byly u toho profesionální kaskadéři, ale třeba když se jim znítila deka, kterou mě hasili, která se nějak prostě nasákla benzínem a chytla, tak přeskočil jim prostě plamen do té lahve s tím benzínem, jo. Tak vzali hasičák, který jsem já si vynutil, aby tam byl na tom place. I když oni říkali, to není potřeba, my tě zahasíme prostě dekou, tak přiběhali s tím hasičákem a ten hasičák si tak jako upliv a přestal. Takže jako nefungoval. Takže jsem v tu chvíli řekl, hele, já myslím, že to máme a už se rozhodně zapálit nechám. To se vůbec nedivím. Hele, nějaký vzor, Banksy? Jo, hele, je to častá otázka. Banksy ho určitě jako respektu pro to, co, za to všechno, co udělal. Rozhodně si zaslouží obdiv, ale není to můj vzor, nikdy nebyl. Banksy dělá úplně specifickou disciplínu, vede se tím svým šablonám a vlastně ono nejde totiž to o tolik o tu techniku, jo? I když ta je pro něj naprosto jako jakoby, tím on je známý, tím on prostě je ikonický naprosto. Jo? Každý další, kdo používá šablon, už podle mě vlastně jenom kopíruje tu jeho estetiku, ale u něj není tak zajímavý to, ta forma, jako spíš ten obsah.
Ten obsah je neskutečně vtipný. Samozřejmě on pořád jakoby recykluje takový ty sociálně politický témata, ale ono to není nikdy dost. Mě to trošičku, jako by, kdybych to dělal si to vlastně, mě to trošku nudilo, protože já nechci jakoby takový ten strážce a nastavatel toho zrcadla té společnosti. Ale chápu to, je to potřeba a je to důležitý a myslím si, že minimálně nějaký trošku vnímavější jedince to může probrat z nějaký letargie. A jakoby vyloženě vzory v tomhle tom nemám. Jako určitě mě inspirují současní výtvarní umělci od Jeffa Koonce přes Takashi Murakamiho, jako těch jmen je strašně moc, který bych mohl jmenovat. Dokážu si představit, že od grafity přejdeš třeba na větší formáty, nicméně ty pracuješ i spoustou různých materiálů, v Lucerně máš sklo, který jako kdyby vypadlo z kostela. No vlastně nápad na tuhle tu vitráž pochází od manželů Havlových, současných majitelů vlastně paláce Lucerna. To vlastně Ivan Havel, bývalý, teda bratr našeho bývalého prezidenta, jeho žena. A oni vlastně chtějí jistým způsobem následovat tradici, kterou ta Lucerna má, už historicky danou. V době svého vzniku to nemělo úplně jednoduchý a vlastně dědeček Havla ve své době nebyl úplně jakoby za to chválený, za tu stavbu. Ta stavba byla trnem huku mnoha architektů a mnoha výtvarníků a vlastně až postupem času my už ji známe jako ikonickou věc, naprosto neodiskutovatelnou památkovou stavbu. No a vlastně oni navazují na tu tradici už tím, že David Černý tam má toho koně s tím Václavem. Teď je tam prostě vitráž, která je vlastně vytvořená starou technikou, ale s novým motivem, současným motivem. Tak všechny tyhle věci vlastně oni chtějí jakoby dál posouvat a určitě si myslím, že to nebude poslední věc. No. Super, koukám, že máš hudebně zaměřené čepici, pozdravujeme Huga. Tady tam běhají tady jeho fanoušci. Tady. Jo, on je vlastně holubář. Hele, typy na zajímavou hudbu, co ty posloucháš, Glitch Mob jsem koukal, že jsi měl v nějakém podkresu. Glitch Mob jako není něco, co by bylo pro mě úplně jako nějak, že bych to vyloženě poslouchal, je to tam kluci, kteří to střihali. No dlouhodobě sbírám vlastně jako hudební CDčka, že jednou za čas doplňuji sbírku. Dělám to vlastně tak, že to normálně naposlouchám a jednou třeba za rok si objednám prostě třeba 30 CDček, který prostě chci mít dlouhodobě ve své sbírce. Takže naposledy to bylo vlastně alba z poslední doby od Kanye Westa, z celý tý stáje jako Good Music, Pusha T, jako hodně rapu, no, jako spousta rapu. A mě strašně baví totiž to cover, já jako mám k tomu jako, lehce fetišistický vztah, takže se snažím si kupovat třeba ty věci jako v deluxe edicích, což samozřejmě jednak to jsou třeba bonusové tracky, bonusové placky, ale hlavně prostě bonusový materiál uvnitř toho obalu jako takového a ty obaly jsou někdy neskutečně promáklý, takže to mě baví, no, i po téhle stránce. Pasto, nemůžu tě pustit, aniž bys nám řekl něco o aplikacích. Máš nějaký oblíbený? No, tak samozřejmě tím, že se věnuju graffiti, street artu a výtvarnému umění obecně, tak určitě mě baví aplikace Graffiti Walls, kterou dělají tady kluci z České republiky, ale je to samozřejmě jako globální aplikace, přispívá do ní strašná spousta zahraničních přispěvatelů. Je to vlastně, dá se říct, taková sociální síť pro writery, kdy vlastně jednotliví ty uživatelé obohacují vlastně tu databázi těch míst, kde se podívat na dobrý kvalitní graffiti a street art v dané lokalitě. Takže prostě odletíš do Londýna, stáhneš si aplikaci, která je zadarmo, zaloguješ se a začneš se dívat po mapě, kde tobě co nejblíž, kde jsou kvalitní spoty, kde můžeš legálně malovat, kde to má nějaké omezení, máš tam komentáře od lokálních writerů, dokážeš si s někým přes tu aplikaci spojit, takže je to poměrně jako sofistikovaný a dobrý pro tuhle zájmovou skupinu. Čili vejška teda jedna věc, kde je teďka vidět tvoje věci, kde jinak? No tak po Praze, já jsem vlastně jako nedávno hlavně nějak projížděl, kolik vlastně tady mám aktuálně jakoby muralů, který jsou jako živý tak vlastně asi jsou čtyři jenom, no, v Praze teď momentálně, protože něco zmizelo, něco samozřejmě se přestavuje a tak. A jinak spíš teď vlastně pomalinku se blíží sezóna, protože v zimě se moc malovat venku nedá, nebo ne takhle velký projekty. Žádná zima nebyla, to je pravda, ale ono i vzhledem nějakým technologickým možnostem těch barev a těch fasád samozřejmě není možný malovat úplně jako v okolo nuly. Může to mít jako vliv na nějakou trvanlivost. Zní to teď šíleně v souvislosti s volným uměním, ale prostě to tak je. A když se člověk to nějak vypadalo a vydrželo, tak se musí soustředit na tohle.
A takže mě čekají nějaký výlety, plánuje se Rusko ve spolupráci s Českým centrem v Moskvě, jedu do města, který se jmenuje Magnitogorsk, jestli to dobře říkám. Magnitogorsk. Magnitogorsk, tak, máš pravdu, Magnitogorsk. A je to vlastně asi 1500 km od Moskvy, takže teď plánuju nějaký rychlý kurz sebeobrany a neprůstřelnou vestu. Se hodí. Takže to mě čeká a pak v Bratislavě bych měl dělat v rámci streetartového festivalu bratislavského, který myslím, že už bude třetí ročník, tak tam teď jedám o nějaký zdi a pak ještě mě čeká určitě tady něco v Praze, nějaký dva projekty se rozjíždějí v rámci jižního města, určitě se bude pokračovat s projektem Praha 11 Street Art, který jsem vlastně měl na starosti, který jsem kurátoroval a i jsem tady jeden z objektů vytvořil, no a na příští rok by se mělo plánovat další velký zdi a to je jako, myslím, že to bude docela zajímavý překvapení, protože to jsou jedny z největších zdí na jižním městě. A když se všechno podaří, když se podaří domluvit s městem a s partnerama, tak by se to mohlo začít realizovat na jaře. Tak to bude velký. To bude hodně velký. Skvělý, díky moc. Taky. Měj se, ahoj.